Dneska jsem přijel do Opavy, kde lidovecký náměstek Michal Jedlička realizuje zelené střechy a napájí vyčištěnou vodou z řeky koupaliště. Pojďme se na to podívat. Jsme na zelené střeše, kdo to vlastně stojíme? Momentálně se nacházíme na objektu sportovní haly v Opavě. To je skvělé, vidím, že tady máte novou tu zelenou střechu, kde dál to chceš rozšiřovat? V loňském roce jsme zašli tady jako pilotním projektem a momentálně vyhledáváme v rámci města vhodné prostory, kde bychom pokračovali s dalšími zelenými střechami. Proč jsi mě vzal sem na koupaliště? Na koupaliště jsem tě vzal z toho důvodu, aby si viděl tady praktická opatření v našem městě, kde my jsme se rozhodli hospodařit s pitnou vodou při napouštění tohoto koupaliště. A jak teda napouštíte? My jsme vybudovali novou filtrační technologii a díky tomu můžeme povrchovou vodu z blízkého náhonu používat k zásobování a k naplňování vody tohoto koupaliště. Tak to je super. Kolik tím ušetříte té vody nebo peněz vlastně? Ono v podstatě celá ta technologie byla zaplacena během dvou sezón. Já myslím, že když se chce, tak to jde.